srpnu roku 2013 vydal časopis Reflex karikaturu politika Tomia Okamury, na které byl zobrazen jako clown jménem Pitomio. Pan Okamura Reflex zažaloval a po několikrém odvolání nyní rozhodl vrchní soud v Praze, že poslanci se nesmí bezdůvodně komolit jméno. V případě oprávněné kritiky je však možné použít i přízvisko Pitomio. Reflex navíc nemusí ani hradit očkodné a náklady soudního řízení. Může tato kauza jakkoliv ovlivnit volební vyhlídky Okamurovi strany SPD. Pod mikrofonu zdraví. Jan Bumba. Interview plus. A naším hostem je poslanec a předseda hnutí SPD Tomio Okamura. Dobrý den, vítám vás. Dobrý den. Nelitujete nyní, že jste se na ten soud vůbec obracel? No tak to odvolání bylo jenom jedno. A víte, já jsem člověk, který má neustále pozitivní náladu a snažím se ji taky pořád rozdávat. A vždycky v životě platila jedna věc, že když vám dojdou argumenty, tak právě ta druhá strana musí se snížit k nějakým osobním urážkám. A samozřejmě ta mediální žumpa jménem Reflex, právě protože jí došly argumenty proti přímé, přímé demokracii, proti našemu politickému programu, který prosazuji. A všichni posluchači, ostatně většina, vidí, že dochází na ta moje slova, která jsem říkal již před čtyřmi a pěti lety, tak prostě se snížili na tu úroveň a to je, jako, co k tomu mám víc říct. Já prostě odmítám se snižovat na úroveň, já mám rád argumentační souboj, já mám rád věcné, věcné debaty a když hold někomu, je to jako na základní škole, když někomu dojdou argumenty, pa... tak hold musí nadávat. Pane já se moc omlouvám, že vám do toho takhle vstupuji, ale zdá se, že něco co zasahuje do našeho vysílání. Nevím, jestli u sebe nemáte třeba mobilní telefon nebo nějaké elektronické zařízení. Jo, uh, mám tady iPad, tak já ho tak, Ano, prosím, bude to, ano. bude to jistější, aby také hlavně posluchači slyšeli ano. celý náš rozhovor. Tak doufejme, doufej, že už to bude v pořádku. Eh, Budete se ještě dovolávat k nejvyššímu soudu, což tedy je zřejmě poslední opravný prostředek, nebo už chcete to, ten soudní spor mít za sebou? Podívejte se, my jsme ten rozsudek ani ještě neviděli. Zajímavé je, že novináři ho nějakí viděli, on totiž vůbec nám nebyl ještě zaslán. To odvolání bylo jenom jedno a jak znovu říkám, já se odmítám snižovat na úroveň diskuze časopisu Reflex tím, že když jim dojdou argumenty, že druhým začnou nadávat. A já si myslím, že ta debata v České republice, že my bychom se jim měli snažit spíše kultivovat, já O to snažím, abychom měli věcné argumenty, abychom, když s druhým nesouhlasíme, tak abychom si řekli, proč a jak, abychom vedli diskuzi. Ostatně, vy v Českém rozhlase jste na to zvyklí a to si myslím, že je úplně v pořádku. A já samozřejmě odmítám a nebudu se nikdy snižovat na úroveň lidí, kteří, když jim dojdou argumenty, tak začnou častovat druhé nějakými nadávkami. Ve mně to zbuzuje samozřejmě pouze úsměv, protože mě to náladu neskazí. Co se týče našich voličů, tak, tak těch se to vůbec dotýká, protože časopis Reflex a podobně zásadně nečtou, protože ví, že ty, tyto časopisy nemá smysl číst. A samozřejmě, m, takže já nevím, jako to, co k tomu vlastně víc říct. Tam, ještě se zaznamenal, že i v novinářské obci vůbec není jednoznačný pohled na to, spousta novinářů to hodnotí, takže používat to přízvisko je prostě dětinské na úrovni, dejme tomu, prvního stupně základní školy, ale když. No tak, pane, teď, redaktore, když jste, pane redaktore, myslíte... kdybych, vám tady, kdybych vám tady řekl v redakci, že jste pitomec, líbilo by se vám to místo věcné ne, argumentace? Ne, říkám, to není... Já bych si to v životě nedovolil. Novinářská obec... Je, právě, já bych si to v životě... Nějak, nějaký monolit. Já bych si to v životě nedovolil, jo, a je to prostě... Já myslím, že by to i ukázalo... Uh, vždycky to ukáže o těch lidech, jestli mají věcné argumenty nebo ne, a tím bych tu debatu z mého pohledu uzavřel a mě to nějak náladu nekazí. Já jsem z politiky zvyklý na obrovskou žumpu, e, opravdu Liovi na vás prostě zleva zprava. Já se o sobě dovídám, e, co jsem všechno udělal, v zápíč se ukáže, že jsem to nikdy neudělal, ale prostě e, koluje tady celá řada placených článků. E, zvykl jsem si na to, e, že prostě novináři a různé průzkumné agentury, že jsou zřejmě zaplaceni zleva zprava, e, protože pak ty výsledky jsou úplně jiné. A to je prostě realita a já prosazuju program přímé demokracie a já si myslím, že to je ten recept na to, aby právě k takovým věcem jsem, pak nemohl docházet, aby opravdu ta republika fungovala demokraticky. Programu určitě se dostaneme. Když by teď reflex On tedy už napsal, že to slovo pitomio používat nebude, vás, protože mu to nestojí mě, za mě to. Mě ta kauza vůbec to? nezajímá. Už je to prostě tak. Mě, mě, mě ta kauza vůbec nezajímá. Vůbec mě nezajímá reflex. Z vládi se ukázalo, že oni mě nazývali tímto přízviskem za to, že jsem prosazoval před třemi, čtyřmi lety přímou demokraci a byl jsem proti migraci, proti islámu. V dnešní době došlo na moje slova. Dokonce i tento časopis v tomto smyslu začal psát, takže se znova ukazuje, kdo je ten skutečný pitomec a kdo skutečně mění názory, kam vítr, tam plášť, protože to jsme si tady zapomněli říct, to, proč oni mě tak nazvali, bylo tenkrát před těmi třemi čtyřmi lety za to, že jsem právě prosazoval přímou demokracii, to znamená přímou odpovědnost politiků a soudců, i jejich odvolatelnost a přímou hmotnou odpovědnost. A byl jsem proti migraci islámu a jako jediný politik jsem na to tenkrát upozorňoval. Oni to tenkrát neviděli, stejně jako drtivá většina novinářů a i různých politologů. Potom došlo na moje slova a teď se to už těžko obhajuje, protože v podstatě to, co jsem říkal, v plné míře se ukázalo, že jsem měl pravdu. To znamená, o to ta kauza je úsměvnější, proto já od začátku tady říkám, že ve mě to zbuze jenom takový jako soucitný úsměv, jako, protože jako, když vás někdo uh nazve něčím, co se pak ukáže, že jsem měl názorově pravdu, tak co k tomu víc dodat a jak, jestli mám správné informace, tak časopisu Reflex velmi klesá čtenost, velmi klesá sledovanost, právě protože tou, tou agresivitou a tím, že vlastně se velice často mílí, tak, tak se to netýká jenom mě, týká se to i jiných lidí, na kterým, ke kterým tímto způsobem přistupuje. A já myslím, že je to správně, když prostě takový časopis potom lidé nečtou a potom více víceméně ty názory neberou vážně. A když jste říkal, že vaši voliči určitě časopis Reflex nečtou, co čtou, jestli znáte tedy přímo takhle Názory vašich voličů nebo podporovatelů? Spíše to opačně. Spoustu lidí mi psalo, protože já mám třeba na sociálních sítích 250 tisíc příznivců, to znamená nejvíce ze všech uh, politiků. Uh, to znamená, tam mi právě spoustu lidí psalo, řekl bych stovky, možná i tisíce, že stejně takovýto časopis nečtou. K té otázce, co vlastně čtou, uh, k té uh, samozřejmě došlo, ale vím, že čtou třeba hodně parlamentní listy, ale čtou i třeba novinky a podobně, jako... Já si myslím, že takový průzkum jsme tam nedělali ještě, který čtou. Spíš mi psali, že tento plátek nečtou. Když se začínal ten spor s Reflexem, tak jste byl lídrem hnutí úsvit. časopis Reflex je přesvědčen, že jste byl v silnější nebo vlivnější pozici než dnes. Myslíte, že rozpad úsvitu... Mě názory se oslab... časopisu Reflex vůbec nezajímají. Nechme je stranou. Já je... vůbec nečtu. To už ho nebudeme zmiňovat, ale pojďme k vaší eh, politické kariéře. Myslíte si, že rozpad úsvitu nějak eh, oslabil vaši eh, na politické scéně. Tak když jsem se díval včera na průzkum veřejného mínění, který odvysílala televize Barandov, tak jsme měli preference 7,5 No takže se ukazuje, že naopak ty preference jsou vyšší. A já si myslím, že je to, že jsem rád a chtěl bych za to poděkovat našim voličům a občanům České republiky protože ten půjč, který byl proti mně uskutečněn a zvláště, se ukázalo, že všechny obvinění proti mě a šetřila to policie, tak vlastně byla odložena, neprokázala se, tak já bylo to takové, řekl bych, vítejte v politice. Jo, bylo takové uvítání e, prostě v politice od politických šíbrů a od zákulisních motrů, kteří mi řekli, ty, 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 ten tvůj program Přímé demokracie, to je prostě problém. A v zákulisí se mi právě doslechla taková větička, co o mě tenkrát kolovala. E, vít, e, že Přímá demokracie je super, je super pro občany České republiky, ale že ti skuteční vláci této země, ti bohatí lidé, ti oligarchové a ty stranické oligarchie mi nikdy nedovolí, protože dnes stačí, když se domluví s třemi předsedy koaličních stran a kdyby, přišlo, kdyby došlo na okamuru v program, tak by se museli domluvat s 8 miliony občany České republiky. Takže v takové pozici já jsem, já to nevzdám, já za ty změny, za přímou demokracii budu bojovat pochopitelně dále, protože je nutné, aby politici cítili, ale i souci, i státní zástupci neustále přímou odpovědnost vůči občanům. Občanům, kteří je platí, a stejně jako je občan odvolatelný nebo má výpojevní lhůtu, stejně jako vy máte určitě ve své pracovní smlouvě, tak by prostě měl mít i politik. A je skutečně šokující, že. Vrcholní politici, například hejtmani a ministři, nemají ze zákona hmotnou odpovědnost. Já jsem ten zákon navrhl a a, a ministři Babiš, sobotka s brátkem. my to se svým poslanci zamítli. To přeci není možné, mají to dokonce i obecní zastupitelé, ale a oni se brání mít hmotné odpovědnosti. No, no takže ty důvody, teď si představte, že nějaká servírka nebo prodavačka přijde do zaměstnání, oni jí dají podepsat takzvanou hmotnou odpovědnost, kterou určitě máte podepsanou i vy v zaměstnání, a teď to ten zaměstnanec ten zaměst odmítne. Tak co si o takovém zaměstnanci myslíte? Buď je krás, anebo je diletant? Mě Teda třetí důvod nenapadá. Takže teď spíš to dávám tu otázku posluchačům, ale jestli tohle, přijdou na nějaký další to, důvod. To, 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 tohle, tohle ale nebyl ten důvod, proč jste se rozešli s Úsvitem. Tam jste v, to, v tomhle Já si nebyl. myslím, že důvodem byl ten program. Já, já A já, jak dnes my... spolu vycházíte Je... vlastně e, s těmi poslanci, kteří zůstali v Hvězdu? To mě vůbec nezajímá. Mě Úsvit vůbec nezajímá. Tak, ani, ani, spolu, no, ani, spolu, nemluvíte, když se potkáte ve Já jsem hnutí svoboda přímá demokracie SPD. Uh, my máme více než 10,5 tisíce, je nás v našem hnutí. Uh, jsme pátým nejpočetnějším hnutím České republice. a nevím, proč se mě ptáte na nějaké politické mrtvoly a na někoho, kdo na mě udělal před dvěma lety politický půjč. No chci znát váš názor, když jste říkal, že eh, peníze z úsvětu utíkaly, že ve prospěch ano. jiných osob, než jste vy sám. Zajímalte se o to, Nepočkejte, co se vlastně tak to jste trošku, tak to se musím důrazně ohradit a dávejte Pozor, pane reaktore, co říkáte? Ve prospěch jiný osob než sám. To jste, je teda docela tvrdý obvinění. Jste řekl? Já jsem se nijak neobohatil. Já jsem se na, je, to no, jsem naznačil. No to jak novináři, to jak novináři, jako manipulují s mými vyjádřeními, to už jsem si to už jsem zažil. Ale já jsem se tam nijak neobohatil. A jestli někam utíkali peníze, tak ať to někdo šetří, ale já s tím nemám vůbec společného. No to se ptám. Na to, se ptám. Já já to se ptám. Jestli jste se zajímal prošet, o to, kam ty peníze utíkaly. Ne, mě to vůbec už nezajímá. Já jsem se to snažil tenkrát došetřit. Výsledkem byl půjč. a já a já prostě chci říct jednu věc. Mě úsvit a minulost, vůbec nezajímá. Oni na mě udělali půjč, oni teďka už nebudou nikam zvoleni. My máme stranu, která má více než 10 tisíc členů, respektive členů máme asi 6 tisíc, 4 tisíce máme nových přihlášek. A já jsem jenom chtěl říct jednu věc, že že my jdeme vůči volbám, v krajských volbách jsme uspěli výborným výsledkem, jsme v deseti krajích 13, jak víte, SPD. A to je to, co já jsem chtěl budovat od, od počátku, velkou stranu, velkou demokratickou stranu a prosazovat přímou demokracii. A teď už vím upřímně řečeno, jakým způsobem to dělat. Tenkrát jsem byl trošku neskušený v politice, věřil jsem lidem, věřil jsem jim, že mě prostě nemůžou podrazit. Teď si dávám trošku víc pozor a já myslím, že nám to funguje v SPD perfektně. Hostem dnešního interview je poslanec a předseda SPD Tomio Okamura. Posloucháte Interview Plus. Rozhovory s významnými lidmi, kteří mají vliv. Premiéra každé všední dopoledne po půl dvanácté na Plusu. Hnutí SPD, které vedete a které jste založil po té, co jste odešel z úsvitu, má v letošních parlamentních volbách jaké ambice? Tak já si myslím, že my ten potenciál máme 8 až 10 e, I ten průzkum, který včera byl, že máme 7,5%, tak jsem z něj měl radost. A, takže O tom to vlastně u nás je, jinak jak jsem říkal, uh, pane redaktore, vy to sám určitě víte, ale to, že máme preference velice pěkné a znovu bych chtěl za to poděkovat občanům, uh, tak je právě automaticky sebou nese ty antikampaně. To je právě to, na co jsem si v politice zvykl. Placené antikampaně, z jiných stran. To znamená, okamžitě od února jsem si hnedka všiml, že teďka od února už začala kampaň vůči těm, kteří mají preference a kteří se dostanou do poslanecké sněmovny s největší pravděpodobností, tak začaly kolovat různé zase zprávy, že SPD hlasovalo proto a proto a proto. A vždycky je to na nějakém, vždycky ten systém je takový, to jsem se za tři roky poučil, že nějaký neznámý server vydá jakýsi článek, pak to dají nějací lidé na Facebook a pak na to platí nějaké reklamy, které potom běhají ostatním lidem. A takhle se dělají dehonestační kampaně vůči vlastně jiným politickým subjektům. To znamená, šíří lži, šíří podvody, jsou tady různé uplacené nebo zmanipulované průzkumy volebního mínění, což je úplná klasika česká. A kdo, kdo to platí? No to by mě zajímalo, protože když si vezmete před krajskými volbami, nám dávali 2 až 2,5 <laughs> výsledky jako SPD. To znamená, že se vůbec do krajských zastupitel se nedostaneme, právě aby odradili voliče. Finální výsledek, jak víte, byl, že jsme se dostali do deseti krajů v třinácti. Byli jsme pátou nejúspěšnější politickou stranou a i v těch zbylých třech krajích, třech krajích to bylo těstě. Takže naopak, já se chci zeptat, proč vlastně média citují tyto agentury, které vlastně neustále dělají takto nekvalitní a zmanipulované průzkumy. A konečně by se na to média třeba měly udělat nějakou investigativní reportáž na to, jakým způsobem se vlastně dělají průzkumy, když ty průzkumy potom tom jsou úplně jiné. Já si vzpomínám před minulými parlamentními volbami, kdy nám dávalo agentura CVVM, Centrum pro výzkum veřejného mínění Akademie věd, je ta zkratka, takže čím honosnější, tím větší evidentní manipulace nebo diletanství, tak nám dávalo 1,5% týden před volbami. A ve volbách jsme měli 6,88, to znamená zmínili se čtyřikrát. To, to samozřejmě je velká otázka, je, jak je to možné, že no. se průzkumy opakovaně tolikrát spletly nejen v České republice. Myslím, ale ale vysvětě, jenom na... a vy jste přesvědčen tedy, že. Co zaplacené? Já, já si myslím, že ty důvody jsou dva. Buď je to podvod, a někdo to platí, a nebo je to, nebo je to diletantství a manipulace? Já myslím, že jiná varianta není. A teď si samozřejmě vyberete, co to je. Já myslím, že i posluchači Českého rozhlasu velice dobře se setkávají s těmito průzkumy, že ty průzkumy jsou úplně jiné, než potom jsou ty volební výsledky. Máte, máte nějaké indicie o tom, kdo by zatím mohl být, kdo by to no, my mohl být? My jsme na to podali trestní oznámení hned po krajských volbách, protože aby se průzkumy lišily několikanásobně, tak to už nám přišlo divné. A světediv se to trestní oznámení bylo státním zastupitelstvím odloženo. Takže evidentně není ani možnost se v České republice domoci informace, jakým způsobem se vlastně tady manipulativně vytváří takové průzkumy veřejného mínění. A to si myslím, že je opět problém. Pokud by SPD získala v parlamentních volbách méně než, říkáte, 80%, bylo by to pro vás vysloveně zklamání? Ne, tak si vemte, já jsem šel do politiky proto, že chci měnit tu republiku směrem k přímé demokracii. Jo, už to tady padlo několikrát v pořadu. Rád bych, aby politici byli přímo odpovědní, aby měli hmotnou odpovědnost. Rád abych, aby... tady byl celostátní zákon o referendu, kterými Sobotková, Babišová, Sobotková vláda opakovaně zamítá, opakovaně ho schazuje ze stolu, přestože to mají ve vládním prohlášení, takže i v tomto bodě v podstatě obelhali úplně voliče. A v podstatě já vám řeknu jednu věc a říkal jsem mi tady, já myslím v Českém asi před čtyřma 5 lety, když jsem se stal senátorem, je to vlastně asi čtyři roky zpátky. Já jsem říkal, podívejte se, kdyby se mi podařilo skutečně prosadit ten široký demokratický zákon o referendu, přímou volbu, odvolatelnost a hmotnou odpovědnost vrcholných politiků, tak já složím mandát a odcházím z politiky, protože bych prosadil prvky přímé demokracie. A to, aby po mně neustále někdo vlastně o mě vytvářel nějaké lži a výmysly, mě to v podstatě za to ani nestojí, že jo? Já mám svoje zaměstnání, já dovážím japonské turisty do České republiky, funguje to hezky, Japoncům se tady líbí. Jo, takže já jenom chci prosadit ten program té přímé odpovědnosti po vzoru těch nejvyspělejších západních zemí a tím budu spokojený, pro mě to není trafika. A když se ještě podíváme na SPD jako takovou,

Pan Radim Fiala, váš spolupracovník, řekl, že budete budovat regionální struktury ve všech krajích, že nebudete spěchat, ale mnoho lidí napříč republikou přichází s vámi do styku a věří vám, že to jsou lidé, kteří za vámi stojí třeba už roky. Tak jak daleko jste s budováním té regionální infrastruktury? Vy jste říkal, že už máte tisíce členů, jestli jsem teda správně to zachytil. No asi šest, šest tisíc. Šest členů. A jak se vám daří tedy v regionech? O, tak daří se to perfektně a výsledkem jste viděli i ty, ten výsledek krajských volbách, kde v podstatě naši krajští zastupitelé jsou ve směs i předsedy či místopředsedy našich krajských regionálních združení. E, funguje to úplně perfektně. Musím říci, že nejvíce členů a přihlášek máme v Morasovském kraji, tam je to cirka 1600, na druhém místě Ústecký kraj je to cirka 1300. republiky je to, to, kde budujete? No tak, my jsme zabudovali v deseti krajích třinácti, takže jsme zabudovali jako po celé České republice, ale tam, kde máme nejvíce přihlášek hmm. a nejvíce členů, tak je to ten Morasoseský, Severomoras a Ústecký kraj, a samozřejmě silné člen, a ty nejsilnější členské základny, samozřejmě máme v těch milionových krajích, v Praze máme, už je nás už cirka tisícovým a ve českém kraji taky přes tisíc. Přímá demokracie znamená především větší počet referent? Ne, ne, ne. Přímá demokracie znamená, že je přímá odpovědnost, řekl bych, politiků a těch vládnoucích elit. To znamená, je to přímá odpovědnost soudců, státních zástupců a politiků, a zároveň že občané si mohou tuto přímou odpovědnost kdykoliv, kdykoliv, vymoci. To znamená, přímá demokracie je, že občan může kdykoliv v případě potřeby vyvolat referendum na základě pevně stanovených pravidel, to znamená na základě petice, může se vyjádřit k aktuálním věcem, samozřejmě závazně, a také politik, když pochybí, tak samozřejmě má přímou odpovědnost. Funguje to takto typicky třeba ve Švýcarsku, Lichtenštensku. Mimochodem, mnoho prvků přímé demokracie mají Spojené státy americké, kde například i šerifové, to znamená šéf městské policie, je volen občany přímo v některých státech no, a No Ale soudci vlastně, ale to, to, je, přesně, tedy, to je tedy přesně, něco, co byste chtěl přenést do České pozor, republiky. Pozor, soudci tam mají časově omezený mandát A to, to, to byste chtěl tedy přenést do no, České tak republiky? Například časově omezený mandát soudců, aby nebyli neodvolatelní do důchodu, jako je to teďka, tak to si myslím, že by bylo skvělé prosadit. Protože právě proto dneska mimochodem nefungují soudy. Protože, prostě, když má někdo definitivu až do důchodu, tak on nic vlastně netlačí k tomu, aby vlastně všechno probíhalo rychle, bych řekl, protože právo na Spravedlivý. Soud mimochodem zahrnuje v sobě i právo na rychlý soud, protože rychlý soud je také nespravedlivý. N nemá nic společného s demokracií, když čekáte na výsledky soudy třeba, soudů třeba 10 let. To opravdu ne. Je potřeba, aby soudy fungovaly rychle a efektivně a s tím mimochodem současná vláda opět neudělala vůbec nic. Občané jsou čím dál frustrovaní tím, že nefunguje spravedlnost ani soudnictví. Mimochodem je to další oblast, kde vláda absolutně zklamala. A já na to mám samozřejmě recept. Pojďme udělat časově omezený mandát soudů e a, a po, po vzoru právě některých nejvyspělejších západních zemích a já si myslím, že je to také součást té přímé demokracie, pochopitelně. E, jsou nějaká témata, o kterých by se ani v tom vašem referendu hlasovat nemělo? Je něco, co byste prostě vyňal i vy, jako zastánce přímé demokracie, e, z toho, aby o tom bylo možné hlasovat právě ve všelidovém plebiscitu? Tak já jsem e, generálně proto, aby občané mohli hlasovat pro všechno, protože já zastávám e, pozici, že tato země patří občanům, nikoli, nikoli vybraným stranickým elitám. Jo, anebo nějakým oligarchím. To znamená, tato země prostě patří občanům, oni platí daně, e, jsou to občané různého sociálního postavení, různého věku, různého pohlaví a to je celá v pořádku. A já si myslím, že by to v tomto ohledu neměl být tabu. Nicméně v tom mém návrhu ústavního zákona Referendu, samozřejmě nechávám ten institut, a to je přesně po vzoru těch západních zemí, aby tu ústavnost té otázky vždycky mohl vyhodnotit ústavní soud. A znamená to tedy nějakou úplnou eliminaci politických stran? Ten, ten váš systém? Nebo ne, k čemu, k čemu no by Samozřejmě, že ne. Já vám, když tak dám, a jestli budete mít zájem, svoji knihu Umění přímé demokracie, protože já jsem napsal pět politických, ne, čtyři politické knihy. A uh, přečetl si desítky tisíc, se jich prodalo dokonce v České republice minulosti. To znamená, to funguje samozřejmě, dál fungují politické strany. Mimochodem, já bych jsem proto, aby se zrušil senát. Já jsem byl za poslední deset let, tuším, jediným jsem, kdo byl i zároveň byl senátorem, i následně poslancem, takže to porovnání mám. Pro, tak, pro, pro zemi naší velikosti je to zbytečný luxus, senát my nepotřebujeme. Ale politické ale... strany by nadále měly prostě... Politické strany nadále existují, akorát, že samozřejmě, když si představíte, jakým způsobem probíhá volba, proto se Právě naznačil ten senát, ale chtěl jsem to doříct, že senátoři jsou voleni přímo, akorát tam chybí ta odvolatelnost. Ještě k těm referendum. Když na podzim v Maďarsku pořádal premiér Orbán referendum o kvótách na přerozdělování uprchlíků, tak nepřišlo dost voličů k tomu, aby to hlasování bylo platné. Neobáváte se, že i v České republice by prostě referenda stroskotala na nedostatku zájmu? Tak to se rozhodně neobávám. To je právě jeden z těch parametrů, kde se zásadně lišíme při diskuzi s těmi, kdo ve skutečnosti přímou demokracii nechtějí. Já prosazuji, aby u referenda nebylo žádné kvoru. Proto by každé referendum platilo. Ostatně je u nějaký vole v České republice kvórum je u nějakých voleb v západním demokratickém světě nějaké kvórum. No není, pochopitelně. Jeden občan může zvolit senátora, jeden občan může zvolit i poslance, jeden občan může zvolit i prezidenta. Takže prostě referendum by bylo platné, i kdyby přišlo 10% lidí. No ale tak. jsou ale i volba senátorů. Když se podíváte třeba, jak byl zvolen pan Dinsbír teďka naposledy nakladně, v druhém kole přišlo přibližně asi 11% lidí. No takže a platí to a podívejte se, co, co, jako ministr tady rozhoduje. To znamená, to je prostě demokracie. A ta demokracie spočívá v tom, a řeknou vám to všichni ústavní právníci, že i to, že nejdete k volbám, tak je to v podstatě politický akt z právního hlediska. Je to akt, že vy jste se rozhodl nevolit a že přenecháváte tu volbu jiným svým spoluobčanům. To znamená, to je také vlastně politický volební akt, bych řekl, tím, že nejdete k volbám. To znamená, já bych kvorumu referenda nedával, protože to je logické. Když jsou lidi u voleb, tak hlasují o balíku programových otázek. Jo, takže ta, ta volba je paradoxně ještě těžší když je to u referenda, hlasujete jenom o jedné otázce. Takže, paradoxně paradox je, na voliče zvyklé o chodit volbám. Zrušit, takže ta odpověď, takže samozřejmě rozhodnout se o jedné otázce by mělo být uh, samozřejmě jednodušší, než ještě rozhodovat u voleb, které jsou bez kvora platné. To znamená, já bych tam kvorum nedával žádné. Naopak bych ovšem dal určitou hranici a já jsem ji navrhoval v zákoně 100 000 podpisů pod petici za vyvolání referenda, aby se samozřejmě ty referenda nevyhla, uh, to, že, uh, aby se nevyhlašovala pořád nějaká referenda. Musí to mít určitou hranici. Opět je to po vzoru těch západních zemí, aby se jednalo o závažnou věc, která prostě rezonuje tou společností. Eh, pane Okamura, vy jste napsal, budu vás citovat, když se kohokoliv z běžných lidí na ulici zeptám, zdali jim v peněženkách po třech letech Babišovi vlády zbývá více, než tomu bylo za Kalouska, drtivá většina lidí odpovídá, ano. že nevidí žádný rozdíl. Konec citátu. Ano. Co byste s tím dělal? tak já myslím, že je to úplně jednoduché. Já nám zbývá asi tři minuty, teda, jo, ale tak to teď nevím, odkud to začít, protože to je náš kompletní volební program v podstatě. Ale to, co je potřeba začít, je určitě zavést přímou odpovědnost odpovědných, protože tím bychom samozřejmě vyřešili ty ty předražené zakázky, to rozkrádání peněz, to neúčelné vynakládání peněz, protože asi víte, že za současné vlády máme nejvíce zakázek bez výběrových řízení, které vůbec kdy byly v historii České republiky, které se zadávají přímo bez výběrového řízení, přímo určeným firmám. Uh, ta, v tomto vidím obrovský prostor. Dále, uh, pochopitelně, já bych snížil o jednu procentní sazbu DPH. Teďka omlouvám se, že tak chrlím, protože vidím tady čas, Já, ja, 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 já, jsem a se, se ptal, mě, mě, zajímá to, no, já vám ja, tady, jak tady zvýšit vy, ten počet vy, peněz, které v ženkách vy, bala. halabala teďka některé věci. Jo. Uh, určitě bych uh, zamezil například podporu na příslu migrantů do České republiky, která se podporuje v několika miliardách korun ročně. Uh, mimochodem jenom za loňský rok ministerstvo vnitra na to vyčlenilo cirka 1,5 miliardy korun. Radši bych to dal do oběhu našim potřebným a Naším seniorům, tím bychom zvýšili spotřebu, pochopitelně. Snížil bych sazbu DPH, tu, snížil bych sa DPH o 1%, to je i na základě rad ekonomů, protože tím bychom opět dostali do oběhu mnohem více peněz. mimochodem, za, za sobotku i Babiše bylo i vlády, dochází za posledních 2,5 roku, je nejnižší růst ekonomiky vůbec, je za poslední měřené období, což bylo třetí čtvrtletí roku 2016, byl růst pouze 1,9%, zatímco před dvě a půl, dvěma a půl roky, když vláda stupula, byl růst za to měřené čtvrtletí byl růst v tom roce 2015 5%. To znamená, naopak, my máme nejnižší nárůst ekonomiky, který je vůbec za 2,5 roku. Takže je to přesně naopak, než je nám teď řečeno, a jsou to čísla Českého statického úřadu. E, takže 1,9% znova zopakuje za třetí čtvrtletí roku 2016. To znamená, vidíte, že ta prorůstová opatření, určitě bych přestal bych byrokraticky škrtit živnostníky a malé a střední podnikatele, aby naopak se mohlo co nejvíce lidí sebe zaměstnat, aby mohli co nejvíce, řekl Bych podnikat. Samozřejmě podmínkou je žádné, žádné placení, daní, protože to také nám škrtí ekonomiku. Já to tady říkám, Hala Bala, protože mě nám dává já, já, minutu já, já tomu rozumím a ještě jo, poslední otázka, která bude velice ke, už jenom krátká, jestli SPD půjde do voleb samostatně, jestli už jste rozhodnutí. Uh, tak je to krajské usnesení. Uh, pardon, je to usnesení naší celostátní konference, že SPD jde samostatně do voleb do poslanecké sněmovny. Předseda SPD poslanec Tomio Okamura byl naším dnešním hostem. Já vám děkuji za rozhod. Děkuji a škoda, že nebylo více času rozebrat ten program.